Díky rychlé peněžence získáte při platbách s virtuální platební kartou cashback ve výši 1%. Jednoduše provedete registraci a po ověření totožnosti čerpáte další bonusy a slevy. Například na mámvsazeno.cz, kde bude navíc možné již brzy dobíjet účet s našimi kupóny. Online hotovost budeme nabíjet i na hrajuhry.cz. Chystáme odložené platby pomocí služby odloženka.cz a plánujeme peer-to-peer půjčky, tedy úvěrování mezi spotřebiteli. Jako náš klient budete mít možnost investovat a získáte tak pravidelný měsíční výdělek navíc. Šetři svou kapsu s rychlou peněženkou.